Jestli ty inženýr Prokop? Co? Já tam nebyl. Kde jsi nebyl? Tamhle, co chceš? Já jsem Tomáš, Tomáš z techniky, co pak si na mě nespomíná? Tomáš? A vzpomínám si, Tomáš, co chceš? Počkej, Prokope, teď si musíš sednout, víš? Víš, mě není dobře. A hlava tě bolí? Bolí. Moc. Víš, Prokope, musíš jít ke mně domů, já ti tam dám prášek. Jo, děkuju. Tak si sedni. Tak a dva, hezký, tři, o čtyři smícháme s MG, tři. MG kolik? Co? Ale nic, jen spí, Prokope. Prokope, vstávej, Prokope. Co? Víš, já teď musím odjet do týnice, za obcem, pro peníze, víš? Já pro peníze už. Já za ní pojedu, je to můj nejlepší kamarád. No děkuji, ani nevím, jak vám poděkovat. Já mu to předám. No. Zas ten sen. Je to sem, potkal jsem svého nejlepšího kamaráda. Pak tu krásnou tajnou dívku. A ten balíček, tak to jsem asi nebyl.